děkuju, pane, tady za tu svatou chvíli, pane. Za to, že ty se jdeš, pane, oslavit. Pane, za to, že jsi, pane, jsem pozval aspoň tyhle ty lidi, co tady jsou, pane. Každý člověk je důležitý. Každý člověk má 100%, pane. Ty jsi, pane, neudělal, pane, ty jsi udělal všechno tu práci, pane. Byla to těžká práce a já ti děkuju za každého člověka, který je tady. A prosím tě, ať jsou miliony lidí, ať převezme někdo tohle kázání, pane, za mě. Ať to nemusím dělat já, pane. Už máme lidi, co budou zpívat chvály a teďkom potřebujeme ještě najít někoho, kdo bude kázat, pane, tvoje slovo, tvoje svatý slovo, pane. Aby my holky jsme mohli dělat jen takovou tu malou práci. Tobě patří sláva, pane. Amen, pane.